Já jsem Aslanex, já jsem Ender a my jsme dopraváčtí inženýři. Oba máme vystudovanou fakultu dopravníče VUT. To je vlastně vtip na druhou, protože to zní příšerně, ale je to pravda. A proto naše dopravní diskuze právě začíná. Dneska si budeme povídat o nízkopodlažnosti. Aslanek si co si o ní chcejí říkat? Teď nízkopodlažnost je důležitá pro lidi na vozíčku, maminky s kočárkama, pro starý lidi. Někoho takového má v rodině skoro každý. Nejenom to, nízkopodlažní vozidla se hodějí třeba na zastávkách ve městě, kde se díky tomu cestující rychle vyměňují, takže se šetří čas, řidiči, peníze. No vidíš, nízkopodlažnost je prostě důležitá pro každýho. No, ne tak úplně. Většinou je samozřejmě nízkopodlažnost dobrá. Ale najde se i malá část případů, kdy se zas tak moc nehodí. Dneska se to mezi dopravníma médiama a odborníkama tváří jako taková modla. Jakože vždycky chceme mít všechno nízkopodlažní. Když jsou nějaké změny, tak 100% nízkopodlažních vozidel v krajích. Ale my se dneska podíváme na těch pár případů, kdy by možná byl lepší třeba vysokopodlažní autobus nebo vysokopodlažní tramvaj a vysvětlíme si, proč. No, mně napadají třeba takový dálkový autobusový linky nebo delší meziměstské linky. Když tím jedu víc než hodinu, tak vlastně už mě tolik nezajímá, jak, jestli vystoupám nějakých pár schůdků, ale zajímá mě to, aby ty sedačky byly pohodlné abych tam třeba mohl pracovat, abych si měl kam dát zavazadlo, aby tam prostě bylo třeba, já nevím, příjemně a trošku výhled taky z toho vozidla, že jo, tolik to nedrncalo. Hmm. Tak. Další výhoda vysokopodlažního autobusu je v zimě, kdy ze země, fyzikálně vzato, často sálá ta zima, protože tam profukuje. Takže vysokopodlažní autobus, který má mezi tím nákladový prostor, Mnohem líp drží teplotu uvnitř. Hmm. No, vidíš, to je další, další věc. A prostě teď mě napadá, třeba, že i v té integrované dopravě, třeba v PIDu, jsou takový případy, kdy ten autobus fakt jede dlouho, zase tak často nezastavuje. Například Praha příbram, tak to hmm. je linka, kterou běžně člověk jede víc než hodinu, která jede po dálnici, takže zastaví nejdřív v Dobříši, někdy až někde před tou příbramí. A Tahle linka je dneska řešená tak, že tam jezdějí jednak nízkopodlažní krosveje a jednak vysokopodlažní setry, přičemž ty setry jsou opravdu, řekl bych, výrazně pohodlnější, jak na to sezení, tak třeba mají ten zavazadlový prostor taky a prostě celkově tím výhledem, tím vším, co jsem říkal, je vlastně svezení tou setrou takový příjemný, odpočinkový, zatímco přece jenom ten crossway, i když je to jako vlastně docela kvalitní vozidlo, tak prostě tím pohodlím jako zaostává. Takže ta překvapivá věc je: že na dálkové meziměstské dopravě ve skutečnosti nízkopodležnost může dost cestujícím uškodit. No. Právě z ohledu na pohodlý přízdě. No, já osobně prostě, i kdybych byl třeba, ta starší osoba, tak vlastně radši jednou za tu hodinu ty skutky vylezu, ale prostě pak tam budu sedět hodinu jako opravdu pohodlně, nebudu se je třeba proti směru jízdy, to je další výhoda. Prostě přijde mi to docela jako dobrý a vlastně přijde dobrý ten mix, že si zrovna ty přípravy můžu vybrat. Že když mě opravdu vadí ten vysoký autobus, protože třeba jedu s tím kočárkem, tak prostě si většinu, nebo často si můžu počkat. Takže, Takže vlastně je to řešitelný. I ten vozíčka, až by se tam svést, kde tady by to asi i byla linka, kdyby mohl nějaký se objevit. No takže tohleto je argument kvalitou. Argument dva, který můžeme použít zase v jiných trošku situacích, jsou nepřekvapivě peníze. A můžeme si to ukázat na případě nějakých vesnických linek. To znamená Takový ty linky, který jezdí každou vesnicí, prostě projíždějí jednou, jednou za dvě, tři hodiny, o víkendu jednou za čtyři hodiny. teďka tam tradičně jezdí docela starý autobusy. No a třeba i nový, i vysoký. Zdravý. Oni nebyly dost tak starý, že jo, ale bylo výběrko. A požadovalo se, že tam musí být nízkopodlažní autobus. No a dneska ve většině krajích. <laughs> je v podstatě jako stoprocentní nebo hodně, hodně, hodně procentní nízkopodlažnost na těchto vesnických linkách. No, což je jako takový vlastně zvláštní, protože tak pro koho je nejdůležitější nízkopodlažnost? První jsem řekl, lidi na vozíčku, to je jasný, ten prostě vozíčkář, pokud ho tam nevynesou minimálně dva, tak jako tím vysokým autobusem nemůže jet. No jo, jenomže ono na těch vesnických linkách je mnohem víc důvodů, proč tím ten vozíčkář nejede. Mnohem víc komplikací a ta hlavní, vlastně ta největší je, když se podíváme na zastávky, tak on by ten vozíčkář vlastně na mnohých těch zastávkách nemohl vystoupit, protože tam třeba není ani vůbec jako žádná, žádný nástupy a když je, tak je prostě nenormový. Jako často se vystupuje do trávy nebo do nějakého no. štěrku. Takže no, tam, tam, tam by to se bylo na ty dva svalnatce, že jo? <laughs> <laughs> Takže vlastně je to celkem nereální a nepoužívaný, kolikrát vidíte vozíčkáře na této lince, na rozdíl od toho města. Že? A plus samozřejmě třeba i přestupy na vlak a podobně, kde, kde oni mají taky komplikace. Takže těch, těch důvodů je u nich víc. No, ale Aslanek si, třeba ty máš zkušenost osobní jako rodič roční dcery je s cestováním s kočárkem. Tak ty bys určitě uvítal, aby na tu vesnici jel ten nízkopodlažní autobus, ne? I za tu cenu. Tak jasně, že? Jako pro, pro cestujícího s kočárkem je to příjemnější. A, a na druhou stranu, když se někdo rozhodne už cestovat s kočárkem veřejnou dopravou, tak jako počítá s tím, že tam takovéhle komplikace můžou být. Jak se říkal, třeba ty nízké nástupiště tam prostě někdy jsou. A stejně musíme počítat s tím, že s tím kočárkem budeme potřeba pomoct. No, a tohle, to, co jako je problém ve městě, jo, no, ve městě jako nechceme otravovat lidi je to nepříjemný, prostě ta městská kultura je taková, že člověk bojí jako někoho oslovit, tak? Tak tohle ale na vesnici není. Hmm. na vesnici často, když na ten autobus čekám, tak i kdyby se stalo, že tam nikdo nebude, tak mi pomůže řidič, jsou na to zvyklí. Já mimochodem i jako řidič už jsem takhle mnoho kočárků na vesnici pomohl do, do, autobusu a všichni spokojený, úplně v pohodě. Takže z tohle pohledu si myslím, že to jako vůbec není jako velký problém. No, dobře. No, a pak nám tady zbývají ty důchodci, že jo. A samozřejmě jedna věc je, že ty starí lidi byli zvyklí na ty vysoké autobusy, a jako prostě i jejich předci prostě jezdě, ještě před pár lety jezdili tím vysokým autobusem. A v dnešní době i člověk od někoho slyší, když prostě si vezme tu cenu, kterou vlastně platíme za ten nový autobus že vlastně je to skoro zbytečný, byť jako jsou rádi, ale radši by třeba, aby bylo levnější jízdní v tom autobusu a mohli si v tom městě, v tom Lidlu ve Slevě koupit víc těch zlevdělých skvělých produktů, místo toho, že zaplatějí o po polovinu vyšší jízdní za autobus, který teda je nízkopodlažní. A ho teda ty tři skutky by vylezly, no. Neříkám, že jako se to nemůže časem vyměnit za ten nízkopodlažní, ale pořád mluvíme o tom, že ty autobusy předtím tam byly pořád provozu schopný, že jo? Tím se vracíme k tomu, co jsem lehce naznačoval na začátku. A to je ten zásadní rozdíl mezi městem a příměstem, co se týče obecně toho cestování a té potřeby nízkopodlažnosti. Hmm. Protože ve městě fakt jako se snažíme šetřit, třeba u městských autobusů, hmm. jako každou vteřinu stání na zastávce. Hmm. Protože autobus, který jezdí každých 8 minut, když dokážeme ušetřit za tu dobu jízdy třeba dvě minuty, tím, že dokážeme rychle obsloužit zastávky, tak potom snižuje potřebu řidičů, snižuje potřebu vozidel, tím se šetří hrozně moc peněz, hrozně moc jako té přepravy. A samozřejmě cestující, který jezdí každý den do práce a jede v tom městě o dvě minuty kratší dobu, tak taky to jako hodně ocení. Takže ve městě ta nízkopodlažnost vlastně není ani zas tak důležitá kvůli těmhle třem uh, znevýhodněným uh, cestující, no. typům cestujícím, ale i kvůli všem cestujícím, no. protože se pak rychleji otáčejí v těch zastávkách. A taky nesmíme zapomenout, že ve městě opravdu ti cestující v mnohem častěji jezdí kratší vzdálenost, na mnohem více zastávkách se prostě vymění neúplně malá část toho osazenstva, mm -hmm. což se na té vesnici prostě většinou neděje. Tam většinou jede člověk z té vesnice do města nebo opačně. Ale Takže... tak někdy i třeba jedeš jenom dvě zastávky. No, jasně, jo? ale není tam takový obrat těch cestujících v každý pravě. zastávce. Zdržuje se tam nákupem jízdenek nejvíc a rozhodně nástupem <laughs> a výstupem, že jo, no. to je zase na jinou diskuzi. Jo, ale my se hlavně bavíme, že nejde, asi nechceme přece říct, že jsou jako špatný nízkopodlažní autobusy jako na všech příměstských linkách, hmm? jo, to vůbec ne. Ale spíš se tady bavíme o těch jako linkách, který fakt jezdějí po vesnicích a většinou jako voze jenom jednotky cestujících. Hmm? A takovéhle linky chceme mít v tom systému, protože chceme mít plošnou dopravní obslužnost. Hmm. Ano. Chceme, aby fakt ano. Jako jezdili, aby se vždycky člověk dostal domů, i když prostě mu hmm. selže auto, něco, něco se mu stane. Ale zároveň jako, jako tam nevyžadujeme žádnou jako super luxusní kvalitu. Hmm. A když tam prostě půjde ta babička, která bude ty schůdky vycházet jako 15 vteřin místo dvou vteřin, tak se tak to asi přežije. Ne přežije, to je úplně jedno. Jako, <laughs> to si to nikdo nevšimne je. těch 15 vteřin takhle na vesnici. Jo. Ty autobusy stejně tam prostě jezdí pět minut sem, pět minut tam. Jakože to je úplně jiná, jiná jako vlastně dopravní jako úloha, že? obsluha těchto no, těch vesnic. Takže vlastně ta nízkopodlažnost na vesnicích není zase tak zásadní, ale v městské dopravě prostě je to absolutní základ. I když vlastně ne, a Samek si mi vyprávěl něco o nočních tramvajích. Ani ve městě nemůžu říct, že by se hodili nízkopodlažní vozy všude. Praha se totiž rozhodla v roce 2020 modernizovat všechny noční tramvaje na nízkopodlažní. To znamená, že se z té trojek stanou vany. Jedná se o 65 tramvají, které by měly projít rekonstrukcí za celkovou cenu 225 milionů korun. To je čtvrt miliardy korun. Hmm, to je docela slušný hranec. Ale pořád jsme ve městě, že jo? Pořád tam jezdí hodně lidí, jsou tam velký obraty. Právě že úplně ne. Když si představíme tu městskou dopravu, když si představíme tu noční městskou dopravu, tak ona se vlastně jako v hodně aspektech podobá spíš vesnický dopravě, Protože jsou tam dlouhé intervaly. Ta tramvaj jezdí jenom každou půl hodinu. Hmm. A zároveň to jako není moc rychlý. No, no je pravda, že třeba když jedu 514, 914, hmm. která jede přes celý město zrychleně, tak pak čekám na Pavláku, já nevím, pět minut. Tak... Další bod, jsou tam důležitý přestupní body. Stejně jako na vesnici, hmm. kde na sebe vzájemně ty vozy čekají. To je samozřejmě způsobený tím dlouhým intervalem. Takže tohle jako se podobá hodně té vesnické dopravě. Nikomu nevadí, když ta tramvaj jede spožděná třeba tři minuty. Jo, on nikdo nespěchá. Když v noci spěcháte, tak jedete taxíkem a ne tramvají, že? Pře metro nejezdí. No ale když jste třeba ten vozíčkář, tak to potřebujete. No, takže prvním bodem, který jsem chtěl říct, je, že to jako není tak luxusní. Produkt. Je to zase trošku jiný produkt než městská doprava. Vozíčkáři jezdějí noční dopravou? Viděl jste tam někdy nějakýho? No, nespomínám si, že by se mnou... <laughs> ne, ono, ono tohle vodíčkář. zní trošku zlé, jo. A, a jako nechci, nechci, být jako, jako zlé, jo. Ale když se bavíte s těma vozičkářema, jsme zase u té vesnické dopravy. I je to prostě hrozně nepohodlný z mnoha dalších důvodů jezdit tou noční hromadnou dopravou. Takže oni to nedělají. Oni fakt jezdí radši autem. Nebo Praha má krásnou službu, co se jmenuje Bezba. takové hmm. dodávky. Který je vozejí právě proto, aby se nemuseli komplikovat s veřejnou dopravou. Takže, takže nočka má prostě vozečkáři nezdejí. Mm. No dobře, ale pak tu jsou třeba právě ty maminky. A když jede mm, ta maminka v tu jednu večer s tím kočárkem. Tak si to vezmeme znova. Jaký typy rodičů s kočárkem asi budou jezdit v noci? No, no. asi to budou dost ostrý typy lidí, kteří jako se nebojejí být na párty dlouho takže se asi jako nebojí někoho poprosit. Asi většinou mm. nejedou domů úplně sami, jako my třeba, když jezdíme domů s kočárkem, noční tramvají, tak asi jako vždycky jsme byli oba dva najednou. A fakt nám nedělá problém si vyníst ty tři schody do tramvaje. Mm. Na to rozdíl to, od dne. Pokud nejste úplně na mol, jako. No tak to asi nechci jet no, to je pravda, no to, to asi s dítětem neto. no. no tak. a co důchodci, Endere? Co důchodci v noci? No důchodci... No zase bych řekl, že to budou možná docela odvážnější důchodci, kteří si takhle přiletí v noci tím letadlem z toho zájezdu, nebo jdou do toho divadla nebo na tu schůzi tamhle někam, starých důchodců, hmm. starých lidí, tak to asi nebudou úplně ty, co nedokážou vidět tři schody, že jo? <laughs> Jako už vidím tu babičku, která jako sotva jde a, a leze do té 911, že jo. Hmm, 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 no hmm, a jsme hmm. těch opakujících argumentů neměli málo. Tak je noc. A co je v noci? V noci je většinou zima. Tak říct, že je tma, teda, ale. <laughs> tak to asi není <laughs> ale, ale je zima. Chladní, často, často zapomenou oblíknout, že by se mi to mnohokrát nestalo. Hmm, taky jsem už někdy na v noční dopravě. Takže jeden z největších kvalitativních prvků, který lidi chtějí v noční tramvaji, je přece, aby tam bylo teplo. Jo, a to si vlastně říkal na začátku těch tálkových linek, že vlastně od té země, ještě v té městské dopravě, kde se furt odvírají dveře, prostě je ta zima mnohem větší. Ne, fakt si to zkuste. Pro se nočkou, teďka tam jezdí tak zhruba dvě nízkopodlažní a zbytek je z těch vysokých. A ono je tam fakt jako větší zima, v těch, těch nízkopodlažních. Fakt to tak je. Takže tenhle ten záměr Prahy vlastně moc nechápu. Vlastně mi to přijde jako opravdu vyhazování peněz. Jako u té příměstské dopravy, řekněme, že tam se nějakým způsobem jako ty vozidla teďka stejně obnovují. Hmm. Můžeme se o tom, že to je možná moc rychlý, ale tak stejně asi když jsme docela brzo došli do stavu, kdy už jako se nebudou kupovat nový vysokopodlažní vozy, protože když už kupuješ ten nový, tak asi koupíš, koupíš jako na tu vesnici že jo, ten, ten hmm. nízký. No, tak je dražší, že jo. To asi není, ne? to je podobná. Myslíš, se, že už dneska ne? Hmm, no, nevím, nevím, nevím. Nevím. Ale u těch myslíš, tramvají, není tahle ta situace. V Praze uhum. obnovujeme tramvajový vozový park tím, že kupujeme soupravy. Jsou ty dlouhý nový tramvaje. Hmm. Teďka nám přijde 100 nových Škodovek. Jo? Hmm. Který nedáváme na nočky, protože jsou trochu moc nákladní na provoz. Jsou zbytečně nepradný, dlouhý. Na no. no nočky většinou stačí krátký tramvaj, který hmm. ale nekupujeme nový, protože je nepotřebujeme ve dne. Hmm. Takže nám tady zbývá hrozně moc starých malých tramvají, který bohatě kvalitativně jako dostačují nočnímu provozu. Jestli bychom tam měli něco zlepšit, tak je to topení a to je, myslím si, to naprosto jediný, co jako potřebujeme v nočních hmm. tramvajích. Jo. Takže bychom mohli použít, no nebo může vyhodit čtvrt miliardy no. za, to, za nic. No. No, to jsme udělali, no. No takže vlastně jsme došli k závěru, že to s tou nízkopodlažností není úplně tak jasný, jak to dělají ty kraje a že vlastně veškerou kvalitu nahrazujou často jenom tím, že si objednají nízkopodlažní autobusy. Ne, my tím jako zase nechceme působit, že nízkopodlažnost je špatná. Jo? opravdu to, to, co jsem vysvětloval v tom městě, že se rychleji mění cestující jako je zásadní. A myslím si, že to, že teďka v Praze máme opravdu 100% nízkopodlažnost všech denních, jo, nemáme. Tramvajny jsou všechny nízkopodlažní. Nejsou, no. No tak to třeba si myslím, že jako je dobře, že se snažíme eliminovat, jo? že budou všechny denní tramvaje nízkopodlažní. Ale u ty noční dopravy třeba a na těch vesnických linkách to není potřeba. A, a často je... je to plejtvání peněz a často tím taky vlastně škodíme kvalitě, mm -hmm. jako v tom tvým případě, který si říkal, což jo. jsou meziměstské linky, kde to ani není žádoucí. Přesně tak, ale rozhodně pořád samozřejmě chceme pomoct těm vozíčkářům, i těm maminkám s kočárkama, i těm starým lidem. Jenom jsme vám chtěli vlastně dát trošku najevo, že to není zdaleka ten jediný a hlavní parametr. No a v dnešním filozofickém okínku se podíváme na další kvalitativní parametry. Kvalitativní, a co to Teří znamená? Dopravy. Kvalita. No. Kvalita. Jakože budou mít lidi tu dopravu rádi, že se tam budou cítit pohodlně. Hm, něco takového. No, takže my si rozebereme, co všechno dalšího. Je proto důležité filozofické okinko. Můžete sledovat na forendors.cz lomeno uh, Už teďka tam vysíláme celý tento díl bez přerušení, s obrazem i bez obrazu. Můžete si to poslouchat jako podcast, přidat na Spotify nebo do dalších podcastových aplikací, stejně jako náš celý podcast Dopraváští inženýři. Režisér. Mě říká, že mám připomenout, že dneska zkoušíme novou techniku, a že bychom byli rádi, jestli nám řeknete, jestli je dobrá, nebo jestli tady slyšíte nějaký ruchy nebo něco, co bychom ještě měli do příště vylepšit, protože se snažíme být opravdu profi a doufáme, že vás to baví. Tak, taky doufám, že vás to baví a chceme pokračovat. Koupíme náhodně 10 10 metrových a 10 12 metrových autobusů a pak je náhodně rozesázený polinka. No ale spořádaný můžu být i přece tom tričku a v normálních kraťasech. A jak to ty kraje řešejí? Řešejí to tak, no, že leker, řeknou, no. že... Jako promiň, Janku, jo. Ale...